música. Dovolím si požádat diváky, kteří sedí tady blíž těm mlíkům, prosím vás, aspoň o metr dozadu na tu stráň, protože je tady bezprostřední blízkost. Navíc prostranství velice malé, přesto kaskadéři se budou snažit předvést show tak jako na atletických oválech. Náš program je totiž specifikovaný na atletické ovály. Měli jsme vás na trase, že jsme volili tuhle alternativu, vidíte sami, že ten plácek je veličký. Předvádí Roman Kaskal na druhé straně.
stačí, ovládáš to perfektně, vidíme to. Rubber Pascal Dandina. Projíždí Zbyněk Rojan a Rubber Pascal. Takže se opět podařilo Zbytí a Roman se svými kolegy. Takže ještě jeden pokus. Je to velice problematický na tomhle povrchu, na tomhle terénu. Vidíte to očuva lajků, že je to strašně nerovný a navíc už je to rozježený, je to úplně měkký. Skoro to vyšlo, Petr Kortelko. Teď právě Duša Černocký. Zbyněk Trojana na tenhle ten terč najede. Wow, tak to bylo na milimetry. Zbyňa. Do každý auta dvě. Dvě odvážné dámy. Takže Peťa má dvě pasažerky, Roman Pascal rovněž, Zbyňa taky. A další dvě běží k Danovi. Ještě stále. Tak dobře. Takže Zbyňa to vzal rychle. Můžeme zatleskat těm dávám, co lezou. Určitě si asi vozidle veřejné bezpečnosti vezli po prvním životě. Další je zde z Dandina. Dneska se svou posádkou. No a poslední. Péťa Kortelko. Dělali se nám krásně usmívají. Zřejmě se jim tato jízda líbila, takže je to v pořádku. Tak to neuvěřitelný zvládl to perfektně. Na dvou kolech. Dandina Plotka s kaderstvím. Vážení, já ještě spočítám tu posádku, říkal jsem 8 osob. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dandino, kde máš těch, ty zbylý dva? Takhle mě nemůžeš kompromitovat, takže hodně rychle. Víte, jak se mě bojí? Další dva kaskadéři, přímo z kuchru. Superparky! Zbyňa!
Traktová zimská jízda Alfred Dad, Rudý Fata Čaveta. Takže jdeme na to půzkoky, hořící mikrojí Fata Čaveta Gatina. Pevně věřím, že tady zazní úplně největší potlesk, jaký doposud zazněl. Yeah.
Thank you.